A vítejte u dalšího Afterbirth plus Isaaca. Omlouvám se, že včera nebylo video, ale předevčírem jsem doslova neměl ani minutu na to, abych ho natočil, jakož natáčím jedno video předem. Před den, jedno video na den dopředu. Tak prostě jsem nemohl. Ale neznamená to, že nebudu natáčet videa už nikdy samozřejmě. Akorát prostě se to nedá. Video denně. Zkusil jsem to a občas prostě přeskočím. Ale dnešek to snad nebude. Takže dáme si Greedier. A já jsem se rozhodl, že se nepodívám, co to je, ale budu to hrát za Azazel. Mám takový pocit, že to bude naprosto šílený greed mod. Jo, s krátkým časem a Bůh ví co všechno. Takže si vemu Azazel, protože si na to jinak nevěřím. A co já tady hledám, je asi nějaký spacebar item. Protože spacebar itemy, bombička, jsou docela dost dobrý. Protože samozřejmě můžete použít na jeden pokoj. Shit, ale jsem nechtěl, nevadí. A jelikož tady bojujete pořád v jednom pokoji, tak samozřejmě se vám to bude docela dobře používat, že jo? Když můžete použít něco na jeden pokoj a pořád jste v jednom pokoji, tak to budete mít na pořád. A tady to se mi líbí. Tady to byla jednoduchá vlna. Tak zatím teda musím říct, že nic moc, ale možná jsem měl akorát štěstí. A nebo prostě Azazel je na to moc jednoduchý. Ale to si zrovna nemyslím teda. Dobrá, umři. Yes. Ty se taky budou zabíjet pěkně blbě teda. No. Dobrá. A já myslím, že zabil toho jednoho svého kamaráda a pak zabil ještě dalšího kamarádíčka. Se mi podařilo tý slze vyhnout jen tak tak. Tak první vlna. Teda jako vypadala docela fajnově. Liver. Víte co, já nepůjdu ještě do toho treasure roomu a zkusíme. Já jsem blbej. Tenhle chargeuje 4x. To mě ani ve snu nenapadlo. No tak tady jsem teda ztratil jedno srdíčko tím nejstupitnějším způsobem, co jsem mohl. To se teda musím přiznat. Ani Devil Room nedostaneme. Ale vezmeme si tohleto, protože to jsou dva životy a to prostě neodmítnu. Ať se děje, co se děje. Tady bylo vždycky tolik bossů. Nebo se mi to zdá. Nicméně bych chtěl získat další klíč. Teda ne další klíč, náš první klíč. Což se mi podaří. Chci se podívat do toho treasure roomu. Uvidíme, co tam bude. A je to Bombs will now explode in a cross-shaped pattern. Jo, to je jako ten. To je jako Bomberman bomba. To se mi líbí. To schvaluju. Hej! On ještě ani nevystřelil. Viděli jste to, jo? A už mi to dalo damage. To si nemyslím, že bylo úplně fair. No tak nakonec jsem tady přišel úplně stupidně o spousta životů. Ale to neznamená, že je tady nedostanu zpátky. Pek si vememe. Tears up, damage up, dvě modrý srdce. Bomba. A Hierophant. Speed up. Excited to znamená, že nepřátelé jsou celý natěšený na nás, že jo? A chtějí nás zabít. Že jo? No. Tak, nebo nás jsou natěšení, jsou rychlejší, pravděpodobně ve všech pokojích.
Což je tady úplně nejhorší, co se nám mohlo stát. Já jsem nemůžu věřit, že jsem ztratil takových životů. Tyjo, tak dobře to šlo. A pak se to takhle pohotentočkovalo. Nicméně, podíváme se, jak vybuchují ty bomby. Oh! Docela hustě. Swallowed Penny. Myslím, že když dostaneme damage, tak čas od času vedle nás... Oh, D6. Vedle nás spadne srdíčko. Což je dobrý. A fakt, teda srdíčko, vedle nás spadne penízek. A já samozřejmě jsem přišel o další život. Nicméně Halo, to bych si vzal. Možná i radši než D6. Ale mám takový pocit, že tady si nějaký peníze vyděláme, takže... by to nemuselo být zase tak hrozný. Tears up, shot speed. D6, ne že by byla úplně, to rozhodně není úplně k ničemu, jo, ale... Haha! Skvělý začátek. Já jsem totiž možná nešlápnul sem na ten pedál omylem. Vypadá to trošku, že jo. Já potřebuji zničit tamhle to. Dobrá, od teďka si dávám větší pozor. Tak. Hej! Já jsem řekl, že si dávám větší pozor. A ne, abych to hned zápětí porušil. Jo, já už vím proč. To je ta stupidní pilulka. Vidíte, jak jsou všichni rychlejší? No tak, to je teda jedna z nejhorších pilulek, co jsem mohl dostat. Protože jestli tady v tom jsou všichni rychlí, nebo rychlejší, tak to znamená opravdu jenom špatné věci. Vidíte, jak jsou šíleně rychlí? Oh, bollocks. Takže si já tady vemu Halo, všechny staty nahoru. Ten chlebík je taky HP up, to by se mi taky mohlo hodit. Ale zkusíme ten klíč, co se stane. Dobrý, speed up, damage up, health up. Všechno, na to kolik jsem dostal damage, tak teda... se nám to docela vyvrbuje. Tady z nějakého důvodu jenom bomby budeme dostávat asi navždycky už. Nedá se nic dělat. Tady ten stroj vybouchnu, protože nemá cenu pro mě plejtvat peníze. Já dostanu bombu. Tak to je cool. Pilule. Range up. Yes. Nechám si líbit. No vidíte. Už máme trošku delší den. Dosah. Tak jdeme zkusit zabít Geminaje. Což by snad nemusel být zas takový problém. Jako teď, když mám černý srdíčka, tak mi to úplně tolik nevadí. Hej! Tohle mi začíná vadit teda. Protože mi docházejí životy. Hrozně rychle. Víte co, já si potřebuji vzít ten další život. Jako já bych si moc rád vzal D6, ale nedá se nic dělat. Nedá se svítit. Potřebujeme životy. Není tady něco? Ne. Jenom další pokoj. Fajn. Jako, já vím, že se na to budu stěžovat celou dobu, jo, ale ta pilulka je to, co mi teďka kazí ran. OK, tak lítání a střílení skrz zdi nepotřebuju. Nicméně, vemu si tady to, což mi veme všechny červený srdíčka a dá mi... dámy černý srdíčka. Takže takhle. Tak mi to zvýší damage, všechno ostatní a bla bla bla.
Cool. Mám tady peníze na něco? Ne, nemám peníze vůbec na nic. Můžu zkusit vybouchnout tohle. Co se stane? Ne. Tam peníze nezískám. Můžu vybouchnout tady něco? Ne. Můžu vybouchnout tady něco? Ne. Tak asi půjdu do dalšího patra. A zkusím dál přežívat. Jako máme slušnou damage. Jo, to... Ne, že ne. Ale nevím, jestli se mi teda podaří dostat na Greeda úplně v tomhle jednom runu. Tak, co tam bude? The Sun. To je zrovna docela dobrá karta. Dá damage nepřátelům v pokoji, vyhýluje mě do plných životů, což tam moc nepotřebuju, ale to nevadí. Drops random card on rune on pickup, doubles the use. Tak, co je tady to? A hej, tam byly dva! Viděli jste to? Já jsem si toho vůbec nevšiml. To je extrémně podvodný tady to. Ta bomba má docela slušný rozsah. No, to víte, že jo, vy mě zase zabijete, já vás moc dobře znám. Takže koupíme si ten klíč, co je ve slevě. Tady po žádným z těch itemů extrémně netoužím. Kouknu se sem. Burning bombs. Dobrá, kouknu se sem, přijdu o to modrý, který jsme tak těžce získali. Fajn. Pheromones. A are you a wizard? Já jsem wizard, protože mám brimstone. Takže to mi nevadí a jdeme. Viděli jste, co jsem udělal? Jo, já jsem na to šlápnul znova. Dobrá. Hrozně moc životu. Všichni mají hrozně moc životu. Na druhou stranu, ne. Nech se trefit kostíkem. Stříjí naváděný? Ne. To je naše jediný štěstí taky. Hop, nabíj ho. Něco se spawnulo nahoře. A tady ten vybuchuje. A tady taky vybuchujou. Proč musím mít vybuchovací nepřátelé? Tak. Fajn. Děkuju. Děkuju. Není zač. Poslední má nepřátel. Tak, ten portál se mě bál ke konci. Viděli jste to? Já se mu nedivím. Já bych se sám sebe bál taky. Takže. Drop random card or rune on pickup. Doubles the use of any tarot card used. A doubles the... Takže Sun karta by dala spousta damage všem nepřátelům. Víte co? Nepošetříme si to radši na další patro. Já myslím, že to bude... To bude pravděpodobně lepší. Tak. Ne. Ne! Co dělám? Co to... Sakra dělám. Takovej úplně základní nepřítel. A já do něj takhle naběhnu. Extrémně hloupě, musím dodat ještě k tomu. Dobum. Dobrá. Víte co, já se chci aspoň... podívat do toho. Hej, tohle mě nemělo trefit, ale... To si vyprošuju. Tak, slez z toho koně už. Sakra. Ještě, že se mě bojí. Fajn. A zabij ho. Děkuju. Krampus. Ne. Ne. Ten je teda hrozný. Walking in a circle will spawn a pentagram symbol. Ne. Dá nám to dvě srdíčka, když umřeme. Ale proměníme se v Judise. To si myslím, že mi za to nestojí. Ne, tady mi za to nic nestojí. Budeme mít v dalším patře ještě to. Tam už je cesta dolů, co? OK. Wow! To je hustý, to je...
to je super Bomberman tady to. No tak to musím používat častěji teda. Protože to vypadá extrémně dobře. Tak co, dostaneme tady ještě něco na tomhle patře? Já se obávám, že už ne. A, dostali jsme. Dobrá. Tak se hned půjdeme podívat, co to je. Drops run random trinket on pickup. Extra trinket slot. Nic takovýho teda moc nechci. Co dělá tady to? Random response, charmed enemy. Ne. Cube of meat. Já potřebuji něco lepšího. PhD. Černý srdíčko, when taking damage, chance to get 5 range and leave a trail of blood creep. Shit. So to je throwable black hole, which sucks in everything. Zkusíme to? Já nevím, jestli to něco udělá teda. Ale zkusím to, je to nový item, tak proč bych si ho nevzal? Chance of fire tears that instantly kill enemies. Ooh. Tears up. Tam nebylo napsáno, že se to nevztahuje na bose, co? Ale já myslím, že se to na bose asi nevztahuje. To by bylo moc silný. Wow, tady to běží nějak šíleně rychle. Jo. Ne. Fuck. Teď jsem uhnul tomu. To mi neříkejte. Sakra, jsem si měl vzít toho. Jak se mu nadává? Judise. Jo, zvlášť, že dostávám takovýhle stupidní damage. Od takhle stupidních nepřátel, ještě že tady už to končí. Ne. Ani jsem nepoužil tu černou díru. To pěruna. Proč to musí být tak těžký? Deal more damage, HP up. Já myslím, že potřebuju ten HP up. Tak, tears up. Potřebujeme tears up, jako máme... Máme strašně pomalý tears up, co? Takže kdyby se mi podařilo... Jo, taky sakra musím víc používat ty bomby. Tady není šance, že těm to budu něco... No. To jsem nechtěl udělat, sakra. Já jsem chtěl udělat tady to. Tak. Nevadí. Gulp. Dostali jsme z toho aspoň peníze, když nic jinýho. OK. Na tohle to evidentně nefunguje. Jsem zjistil. Tak. Dobrý. Ty se mi podařilo sundat naštěstí extrémně rychle. Je to na 15 centů. A 15 centů znamená, že chci tears upgrade. 15 centů znamená, že chci... Tears upgrade, dobře. Já se ho vemu. Funguje na nás? No mně se nezdá, že se mi to zmenšil. Ale jo. Tak. Pojď. Speed up, dobrá, ber. Že bychom tady získali ještě 15 centů. To asi není moc možný, bohužel.
Shit, ne. Oh, OK. Tak my těch 15 centů možná nakonec i získáme. Teda ne, že bych to chtěl, jo. Ale... to já tady snad budu muset... No, tak to bylo velice neslavný teda. To musím říct. Ale zkusil jsem to. Jako tady to vůbec není jednoduché. Jako dostával jsem stupidní damage, ale to se prostě stává, jo. Nicméně, myslím si, že s Azazelem bychom to mohli dát. Taky jsem si neměl brát vůbec ten Spacebar item. Ale byl to nový item, takže já jsem nemohl odolat. Nicméně já vám děkuji, že jste se dívali, nezapomeňte hodit videu like nebo odběr a rád se s vámi uvidím příště. Mějte se.